Ahoj, nejdřív bych vám chtěla říct, než spustím toto video, nebo než vám ukážu to, co vám chci ukázat, že mi nepřeje opět světlo a že trošku svítí slunko do očí, chvilku je tma, takže je to takový nějaký. Předtím se mi vlastně jedno video nepovedlo, protože zase bylo zamračeno, bylo to ta kvalita úplně strašná na počítači. Takže doufám, že se to povede, pokud ne, tak se vám proto omlouvám. Tak tedy dost k úvodu a teď bych vám ráda ukázala 10 svých nejoblíbenějších letních kousků. Určitě to nejsou všechny, bylo těžké to vybrat, ale je to zhruba 10 mých nejvíce nošených věcí, co se týká oblečení v létě. Takže jdeme na to. Jo, ještě bych chtěla dodat, že jsem se mohla rozhodnout mezi třemi šatami, takže jsem přidala ještě jedna šaty. A proto to bude 10 plus 1. První věcí jsou takovéhle šaty za MK, značky Divided. Tyto šaty už jsou se mnou pár let. Jsou takové, jak vidíte, šedý melírované. Jsou hrozně pohodlné. Na léto ideálka. Takhle vzadu mají ještě zip. Druhé šaty jsou takovéhle černé, ty jsem dostala asi před 2 rokami lety ke spolupráci na blogu. Byla to taková spolupráce, že jsme se vlastně domluvili na produktu, který chci. Bylo to myslím něco se shopu dámské kabelky nebo něco takového. Když tak vám odkaz hodím dolů, jestli ho dohledám. A jsou to šaty značky Lindy Bob. Takže jsou to šaty vlastně šité v Anglii, takové retro stylu, tady vzadu k ním je pásek, jsou vzadu na zip. Sukně je dlouhá, vlastně pod kolena, z pevného materiálu a sice v nich je teplo, ale na léto jsou super, jsou netradiční. Jiný problém, že mě nemá kdo zapnout většinu, takže zas tak často nenosím. Jinak mám je strašně ráda, strašně mi sluší, si teda myslím. Když tak přihodím fotku, nebo se vám v nich ukážu. Takže Lindy Bob. Další moje oblíbené šaty jsou takovéhle bílé. Vypadají celkem jednoduše. Jsou takhle vlastně nad kolena. Mají kulatý výstřih, jak vidíte. Vzadu je opět zip. Ale jelikož jsou z pružinného materiálu, tak jsou natahující. Mám je strašně ráda, zvýrazní, co mají. A jsou značky vlastně Jill Sander, což je vlastně od modní návrhářky. Tyto šaty jsem si nekupovala přímo v nějakém butiku nebo tak, ale dostala jsem je vlastně, nebo koupila jsem si je od mamky jednu známou. Ale jsem strašně za ně ráda. Fakt krásný šaty. Tak už se sice pomalu zatahuje a sluníčko zalízá za barák, ale já se nenechám odradit a budu pokračovat. Další mojí oblíbenou věc, kterou vám chci ukázat, je toto tričko. Vzadu má takovouhle krajku na ramínka, normálně takový obyčejný bavlněný dílko a je z Pepka. Další věci jsou takovéhle, jejda, teď to mám rozeplý, takovéhle letní zeleno, bílo, černé kalhoty. Ty už jsou se mnou taky pár let, kupovala jsem si je v Německu, myslím v Regensburgu nebo něčem takovém, nějakém takovém městě. A teď si nespomenu, co to je. Přímo za obchod, ale je to značka Blind Date. Myslím, že to bylo něco Miss něco, nevím. Možná tady. Jo, Meister Lady.
a mají tam fakt hezký věci, nebo v té době aspoň měli, a lituju toho, že jsem si těch kalhot nevzala víc, jsou fakt moje nejoblíbenější kalhoty na léto. Mojí oblíbenou věcí je takovéhle černé triko, sice to není tak úplně letní kousek, dá se nosit i v zimě, ale nosím ho dost často ke kraťasům. Je úplně basic, jak vidíte, normálně kulatý ten výstřih a je z New Yorku. Takhle úplně oběč triko. Další moje oblíbený tílko je takovéhle modré, to nosím furt, to nosím v zimě, v létě. To je úplně moje nejoblíbenější tílko. I když samozřejmě tílka jsou většinou spíš na léto než na zimu. V zimě na to hodím teda nějaký kabátek nebo nějaký sáčko. A vzadu má takovéhle překřížení. Jak vidíte, je tmavě modré a je z takové skvělé látky. Vůbec nevím, co to je za látku, ale je strašně fajn. Že se v ní člověk nějak nespotí. Je příjemná na těle. Prostě moje nejoblíbenější věc. Vím, že se opakuju, ale prostě je to tak. A mohli jste ho vidět v několika outfitech na blogu, pokud mě sledujete na blogu, nebo možná i na Instagramu. A k tílku dost často nosím takovouhle modrou sukni. Mám vzadu zlatý zip. Nosím to právě k tomu modrému tílku dost často, nebo teda i k nějakému jinému. Tato sukně je z Reservedu. Kupovala jsem si ji minulý rok a jsem za to moc ráda, je to taková ta sukně, která drží pěkně na těle a zároveň trošku stahuje ten faldík, že to bylo taky super koupě. A další moje nejoblíbenější letní věc je takováhle černá sukně, je vlastně podobného stylu jako ta modrá. Taková pružná, stáhne hezky břicho, takže ideální. A skvěle se k ní hodí jakýkoliv tričko, tílko. Super, kousek. A mezi mé oblíbené letní kousky patří také kraťase. První jsou takovéhle, dejme tomu, krajkované. Ono to teda jako kraťas moc nevypadá, ale jsou to kraťase. Jsou z Chorvatska, koupila jsem je tam v nějakém butiku. Byly docela drahé na to, že to bylo v Chorvatsku. Ale v Chorvatsku je vlastně všechno drahé tak nějak. A vevnitř mají takovýhle satin, takže skvěle chladí. Vůbec se nelepí, jsou úplně úžasný. A ta guma pěkně stáhne. A dalšími kraťasy jsou tady tyto. To jsou takové obyčejné, nebo obyčejné, víceméně jo, takové obyčejné, lehké, bavlněné kraťase. Jak vidíte, jsou vzorované, černá, bílá, moje oblíbená barva, kombinace, hlavně ta černá. Jsou z FNFK a nosíme třeba i na sport, nebo tak celkově, nebo prostě k tílku, žabky a dese. Takže tak. To je ode mě všechno a příště bych vám ráda ukázala ještě moje oblíbené šaty, jakože ty, co jsem ukazovala dneska, plus ještě nějaké další, protože já na šaty jsem úplně ulítla, a jinak nějaké odkazy budou dole, jak jsem říkala, třeba na ty styl kabelky, nebo jak se to jmenovalo, o ty spolupráce, a odkazy na blog, Instagram a tak dále, však to znáte, kdo mě sledujete. A jinak budu se teda těšit u dalšího videa a potěšíte mě nějakým odběrem, komentářem, nebo však vy víte. Takže zatím. Ahoj!